jsem se přihlásila do soutěže Eurobabička, to je velice důležité, protože jsem se nepřihlásila já, ale dcera. Říkala, babino, tak lyžuješ, plaveš, kreslíš, maluješ, tak to zkus. Tak jsem to zkusila a uvidím, jak to dopadne. Postaví se před zrcadlo a zálibně se v něm prohlíží. Pepíčku, že nevypadám ještě jak stará babka. Ne, babi, jak starý dědek. Vzkázat, no tak já bych chtěla vzkázat hlavně důchodcům, protože mladí lidi stejně neposlechnou. Takže aby si užívali každého dne, aby se radovali z maličkostí, aby se povznesli nad všelijaké ty žabomyší spory, aby víc byli s rodinou, aby se navštěvovali. A v neposlední řadě, aby pozitivně mysleli.